Městská část Praha 5 se již pěkných pár let snaží o revitalizaci parku Kavalírka, kterému v roce 2006 hrozilo, že bude zastaven budovami. To se z části i stalo, načež se do boje pustila veřejnost a vznikl spolek za záchranu parku Kavalírka, který tlačil na městskou část, aby pozemky, které byly soukromé, vykoupila a zabránilo se tak zastavení parku. V roce 2018 se to podařilo a městská část společně se spolkem pozemky koupili a chtěli se pustit do revitalizace. Od roku 2020 byl zasmluvněn ateliér, který na tehdejším projektu revitalizace pracoval. Ale ten bohužel neplnil své závazky a tak s ním v loňském roce radnice musela rozvázat smlouvu. Po předchozí smůle se však konečně začíná blízkat na lepší časy. Pětka připravila novou studii na revitalizaci parku, která by měla přinést více zeleně a relaxačních a oddechových zón, ale také oddělení parku od ruchu ulice či prostor pro sport i posezení. Momentálně je zpracovaná studie, předpokládáme, že vzejdou ještě nějaké připomínky, které bychom pak následně zapracovali. Poté je potřeba získat povolení pro ten záměr, což předpokládáme, že by se nám snad podařilo získat v průběhu příštího roku. A pak dále ještě následuje projektová dokumentace pro provedení stavby a následně už budeme soutěžit zhotovitele, tak aby park mohl být zrealizován. Rádi bychom, aby se samotná realizace začala v roce 2026 a byla dokončena nejpozději v roce 2027. A co se tedy s Kavalírkou konkrétně bude dít? Tak dojde pochopitelně k obnově zeleně. Měla by vlastně vzniknout v rámci parku taková okružní cesta, která bude mít i takové nenápadné prvky pro koloběžky, skejty a podobně. Součástí parku bude rovněž nové dětské hřiště. Bez zlepšení těch zelených ploch vzniknou tam i květinové záhony, takže mělo by vlastně to podpořit místní komunitu. A park Kavalírka by se měl stát opět příjemným místem pro setkávání občanů, kteří se mají opravdu na co těšit. Pro televizi Praha, Lucia Veselá.